A dneska se podíváme na oblast, která patří částečně k Balkánu, částečně k východní Evropě, částečně ke střední Evropě. A svůj příspěvek jsem nazval tak trochu provokativně, jak se zbavit slovanštiny. Jak to všechno začalo, nebo odkud vlastně jak vznikla takzvaná staroslověnština? Víme, že to začalo tím, že poselstvo, tedy dobře známý příběh knížete Rostislava, přišlo do Konstantinopole a požádalo o učitele, kteří by ve srozumitelném jazyce vyjasnili pravou křesťanskou víru. Příběh tedy o Cyrilovi a Metodějovi je dobře známý. V životě Konstantina filozofa pak máme důležitý moment, kdy Konstantin, tedy budoucí Cyril, se ocne v Benátkách při cestě do Říma, kde je vedena rozsáhlá diskuse o tom, zda je používání slovanského jazyka v liturgii oprávněné. Tuto disputaci tedy zahajují benáčtí tím, že mu řeknou, když to tedy vulgarizuju, člověče, jak si to dovoluješ, udělat si nějaké slovanské knihy a potom z nich ještě učit. A nebýt opřený o žádnou autoritu, jako ani o apoštoly, ani o papeže, ani o Řehoře Velikého, ani o svatého Jeronýma, ani o Augustína. No a Konstantin, jak bylo jeho zvykem, jim předvedl vodopád různých citátů z písma, z nichž vlastně nejdůležitější, nebo takový, který uslyšíme ještě dneska víckrát, je citát z listu Korinským 14:19. To jest ve shromáždění, jak je tedy současný překlad, ve shromáždění, abych poučil druhé, raději řeknu pět slov srozumitelně než tisíce slov, a pak je to lingva nebo glosa, což dnes se překládá ve vytržení, bo tenkrát to chápali nesrozumitelným jazykem. No a oni mu na to odpověděli, že jsou pouze, tedy zde jsem použil citát z Izidora ze Sevilského, že jsou pouze tři jazyky svaté, což je jazyk hebrejský, řecký a latinský. A to jsou ty jazyky, které na celém světě nejvíce vynikají. A jsou to ty jazyky, jimiž bylo tedy vyhotoven nápis na kříži našeho pána. No a samozřejmě Konstantin jim zase odpovídá dalšími citáty, z nichž bych jmenoval tedy pouze už Lukáš 11:52. Věda vám zákonníkům, vzali jste klíč poznání, sami jste nevešli a těm, kteří chtějí vejít, jste v tom zabránili. No a potom ten jakoby nejsilnější argument, tedy z hlediska Konstantinova, a to je, že co s tím naděláte, vždyť je to normální. A dá jim seznam spousty vlastně národů, zejména tedy východu, kteří používají v liturgii a vůbec v kultuře všeobecně svůj vlastní jazyk. A tady vlastně jsme se střetli, nebo tady se střetl s rozdílným chápáním té role toho svatého jazyka a role jazyka místního, nebo jak se odborně říká, někdy vernakulárního, kdy vlastně na západě samozřejmě se také běžně používaly místní jazyky, ale měly roli určitého jazyka pomocného, jak je to vlastně ve výnosech z doby Karla Velikého. Čili bylo v pořádku používat vlastní jazyk, ale nikoli jakožto jazyk liturgický, ale jakožto jazyk pomocný, kterým vysvětlujeme a můžeme říkat nějaké ty základní modlitby. Kdežto Konstantin přišel vlastně s tím východním modelem, který hlásal jeden jazyk, který prostě lze univerzálně použít i na liturgii, i na jakožto kompletní jazyk kultury. No a jak víme, tak nebudeme tady déle mluvit o Cyrilovi a Metodějovi, ale samozřejmě ten staroslověnština, tedy jazyk a písmo, se začaly šířit tedy po celé východní Evropě. A nejprve tedy hlaholicí a posléze v Bulharsku bylo vytvořeno nové písmo Cyrilice a tímto vlastně do začátku 11. století se, a nebo i v průběhu vlastně 11. století se tento
jazyk stane vlastně mezinárodním kulturním jazykem velké části Evropy. Obecně vlastně je představa, že se jednalo o jazyk, který byl společný tedy pravoslavným slovanským národům, samozřejmě výjimkou jsou zde Chorvati, kdy tady mám poznámku 1248, kdy právě Chorvati se odvolávají na to, a my máme to písmo od toho svatého Jeronýma, kterém tady byla ta řeč. Takže podpořili se autoritou, takže papež jim tuto bohoslužbu schválil, nejprve tedy pro krčské biskupství a potom pro Senské. No a jak víme, tak u nás tedy 885 liturgie ve slovanštině byla tedy zakázána. Samozřejmě používání slovanštiny pro vysvětlování a tak dále, jak bylo na západě zvykem, je v pořádku. Další pokus král Vratislav 1080 v době fungování Sázavského kláštera se opatrně papeže zeptá, jestli bychom nemohli používat, když už se používalo, slovanský jazyk v liturgii. No a papež mu velice slušně vysvětlí, že to bohužel nejde, protože vlastně tím by ta bohoslužba ztratila veškerou vážnost a lidi by to ještě špatně pochopili. No a argument, že my už jsme, že jako metoděj a tak dále, jo, to bývalo vlastně taková ta ještě neuspořádaná církev, tak se děly různé věci a dneska jsme v moderní době a tohle to už prostě do téhle doby nepatří. Že když se podíváte na tuhle mapu, tak vlastně uprostřed vlastně toho slovanského obyvatelstva, které postupně přejímalo staroslověnštinu a slovanská písma, nacházíme ještě poměrně nejspíš početně rozsáhlé zbytky obyvatelstva románského, které bylo rozeseto po Balkáně zřejmě jako více než dnes, vlastně nevíme, jo, protože řada románského obyvatelstva byla potom asimilována nejspíš v průběhu třeba 13. století. Máme ještě řadu listin srbských, kde na různých místech je ještě doloženo obyvatelstvo, tedy románské, mající i románská jména. No a někdy v téhle době tedy se vlastně dostal i tento jazyk k tomuto románskému obyvatelstvu, které bylo křesťanské a původně používalo jakožto bohoslužebný jazyk latinu. O tom, že to tak bylo, svědčí to, že nejstarší terminologie, která se nachází tedy potomku této balkánské románštiny, to jest rumunštině, je latinského původu a prošla všemi těmi románskými změnami. K tomu můžeme říct třeba moje oblíbené slovo inger, což je anděl, jo, prošlo tam všechno, anebo slovo, které má i zajímavou souvislost se staroslověnštinou, a to je vlastně činit přijímání, svaté přijímání, a komunika, od slova komunikáre, které pak přešlo do staroslověnštiny jako komkati. A je řada slov, které jsou třeba společné i s dalmatskou románštinou, což je biserika, kostel, od bazilika, což v krčské dalmačtině máme jako bazálka a podobné tvary. No, románské obyvatelstvo tedy nějakým způsobem přestává používat latinu, začíná používat slovanský jazyk. Kdy se to tak stalo, o tom jsou samozřejmě spory, které souvisí například i s tím, kde vlastně došlo k takzvané rumunské etnogenezi. Každopádně hodně badatelů si myslí, že k tomu mohlo dojít už ve velmi rané době, to znamená už třeba v době prvního bulharského carství někdy v 10. století nebo na přelomu 10. a 11. století. Každopádně nejstarší rukopisy, které máme na území Rumunska slovanské, jsou datované 12. spíš 13. stoletím a nejspíš tyto rukopisy z liturgických a jiných textů byly přineseny z jiných zemí. Samozřejmě existovaly i v rumunském prostředí legendy, jak k tomu došlo. Legendy mohou být občas úsměvné. Oni pak třeba v 17. století věřili, že ta latina se používala mnohem déle, až do století 15. a vlastně na vině
na vině přijetí slovanského jazyka stojí jakýsi omyl, nebo že oni, a nebo že to souvisí s takzvanou Florenskou unií, to znamená pokusem o sjednocení církví v první polovině 15. století v době, kdy Byzantská říše už vlastně byla v posledním tažení. Ovšem ta církevní unie poté nebyla všeobecně přijata a vlastně tento akt nějak byl pozdějšími autory spojován s přijetím slovanského jazyka, tedy místo toho heretického jazyka Římanů. Ve 14. století, jak víme, nastal na řadě míst Evropy velký rozkvět místních jazyků i například biblických překladů. Máme z českého území tedy staročeskou Bibli, z českého území taktéž Václavovu Bibli, to je nejstarší starý zákon v němčině. Máme Wycliffův překlad v Anglii, máme Bibli Karla V. ve Francii. Na východě máme misi Štěpána Permského, který vytvořil tedy po vzoru Konstantina Filozofa písmena a liturgii pro národ Komi, z čehož se tedy z této nejstarší doby mnoho nezachovalo. No ale v této oblasti, vlastně rumunské, se ten vývoj jde úplně jiným směrem a jsou ustanoveny státy, rumunské můžeme říci, no a ty vlastně nepřijímají svůj jazyk, jakožto jazyk administrativy a kultury, ale přijímají už vlastně ten jazyk, co je v té oblasti k dispozici, to znamená církevní slovanštinu a administrativně taky to, co je v oblasti k dispozici. To znamená na severu přijímají tu tradici východoslovanskou, na jihu vlastně tu tradici bulharskou. Ty dva státy, které vznikají ve 14. století, řekněme kolem poloviny 14. století, jsou zde identifikovány prostřednictvím jejich zakladatelů, což je jednak Bogdan a jednak Basarab. A jejich jména se někdy stala vlastně takovými synonymy i pro vlastní ty země, tedy Bogdan, Bogdánie, potom i v osmanské turečtině Bogdan, to, čemu dneska říkáme Moldávie, a Basarab, Basarábie, ještě v 15. století se říkalo to, čemu dneska říkáme Valašsko. Obě země sami sebe i okolními národy byly nazývány i prostě rumunská země, v případě Valašska Vlaška země, v případě Moldávie Voloska je země. V případě Valašska oficiálním názvem byla Ungrovlachia, to je rumunská země u Uher. V případě Moldávie byla tedy přejat název od řeky Moldova, která teče v oblasti, které od 19. století se říká Bukovina. Kromě těchto tedy států dvou, Valašska a Moldávie, tedy Moldávie na severovýchadě a Valašska na jihu, existuje ještě třetí velká oblast, kde žila a dodnes, tedy samozřejmě žije, velká část rumunského obyvatelstva, a to je Transylvánie neboli Sedmihradsko. Já teda více používám Transylvánie, protože když se říká Sedmihradsko, nikdo si nepředstaví nic. Když se řekne Transylvánie, lidi si představí spoustu věcí. Ovšem, tito tedy to románské obyvatelstvo, tedy Rumuni, byli pravoslavní. Jak podle některých legend, oni jsou ti praví Římani, kteří nespadli do hereze a tedy zachovali to původní křesťanství a původní jazyk. Jo, to jsou takové ty raně novověké představy. A oni tedy používali ty slovanské jazyky vlastně pro všechno. Samozřejmě ty jazyky se postupně měnily. A tím, že vlastně Cyril a Metoděj nebo Konstantin tím, že vlastně vytvářel materiály, když to tak řeknu, pro srozumitelný jazyk, jakým se přibližně mluví, tak nevytvořil žádný slovník, žádnou mluvnici, žádnou učebnici. No a tyhle ty věci se do vzdělání ještě po celý středověk nedostaly. Takže vlastně tohle to obyvatelstvo, které mluvilo jazykem, který prostě s tím slovanským neměl v podstatě nic moc,
společného, kromě samozřejmě řady výpůjček, tak musel se vlastně ten jazyk učit nějakým jiným způsobem. No a tím, že tam nebyla ten gramatický přístup, který známe vlastně z latiny a z řečtiny, který tam byl už od pozdního starověku, tak v těch textech je to vidět, jo? Že prostě často ti autoři nepochopili, jak fungují pády, jak rody, jak fungují a tak dále. Do konce středověku tedy zůstal status quo, slovanština nebo různě se větvící slovanské variety, tedy podoby jazyka pro všechno možné, ale samozřejmě s raným novověkem přicházejí nové výzvy, nové myšlenkové proudy. No a každá z těchto oblastí, Transylvánie, Moldávie, Valašsko, se vlastně s těmito proudy vyrovnala jiným způsobem, takže se na ně podíváme zvlášť. Nejprve tedy Transylvánie. Někde jsem slyšel přirovnání, že Transylvánie vypadá jako srdce, jo, ze kterého vlastně proudí ty jako artérie do těch okolních zemí, vlastně ty hlavní řeky Olt, Someš a Mureš. Takovým centrem Transylvánie je město, které se už vlastně nejspíš od nejstarších dob nazývá jako Bílé město, vlastně na troskách římského města, protože Transylvánie byla vlastně centrem starověké Dácie římské provincie. No a ten název Bílé město se potom objevuje vlastně ve všech těch jeho názvech. V rumunštině původně Belgrad, potom latinsky a v současné rumunštině Alba nebo Alba Julia, Weissenburg, Gyula Fehérvár. Etnická struktura Transylvánie byla a dosud částečně velice složitá. A jak to tam bylo a kdo co od koho přijímal a kdo kam přišel, je složitá a politicky ožehavá otázka. Ta situace, která je důležitá vlastně pro to, o čem budeme hovořit, se nějak tak ustálila v průběhu 13. století. V zásadě jižní oblasti a severovýchodní byly do 13. století osídleny Němci. Tedy je to vlastně oblasti jednak měst Sibiu, Brašov, vlastně hlavním tím městem německým Sibiu, neboli Hermannstadt a poté Bystrica, tedy na severovýchodě. Potom další skupinou opět, která se tam etablovala někdy v tom do 13. století, jsou Sikulové, kteří sídlili na východě neboli jihovýchodě, tedy etnografická skupina hovořící maďarsky a zachovávající určité, dejme tomu, archaické rysy i jazykové, i kulturní. No a potom uherská nobilita. Transylvánie byla součástí Uherska a tedy vlastně kulturním jazykem středověku tam byla samozřejmě latina dominantní. Nejspíš ještě do 13. století, ale to se samozřejmě neví přesně, tam žilo i nějaké slovanské obyvatelstvo, které, jak už jsem tady předeslal, po sobě zanechalo řadu stop pomocí různých toponym, kromě uvedené Bystrice, například pod tím takzvaným Drákulovským hradem je vesnice Sochodol, potom tam máme velkou řeku Tyrnavu, máme tam Toplicu a tak podobně. Takže těch toponym je tam celá řada. Poté se tam vytvořila řada takových jako rumunských vojvodství. Jsou hlavní tři, Mara, Mureš, Fegeraš a Hacek. Co se týče rumunsko-slovanské kultury, tak Transylvánie nebyla příliš originální, v tomto spíše přejímala různé vlivy vlastně zvnějšku, ale asi tak nejoriginálnější částí té místní rumunsko-slovanské kultury jsou nápisy, což je zajímavý příklad synkretismu západ-východ právě v té oblasti Hacek, dnešní župa Hunedoara. No, ovšem postupně vlastně ty tři z těchto naciones, což jsou Sikulové, Sasové, tedy ta německy mluvící komunita plus uherská nobilita,
si rozdělí vlastně ten politický vliv v této oblasti, která v rámci Uherského království měla určitou autonomii v čele s vojvodou. Tento titul zůstal zřejmě ještě od dob těch slovanských. No a vlastně to rumunské obyvatelstvo v podstatě na té politice, pokud se nestalo součástí tedy těch jiných komunit, především třeba té nobility kulturně uherské, tak se nepodílí. Pro historii Transylvánie v raném novověku mají stěžejní důležitost tři události. To je samozřejmě vystoupení Martina Lutera z 95 tezemi 31. října. Nedávno bylo Reformationstag 1517. Poté smrt krále Ludvíka Jagellonského, tedy krále českého a uherského 29. srpna 1526 v bitvě u Moháče. No a potom samozřejmě začalo válka o uherské dědictví, kdy proti sobě stály jednak Ferdinand Habsburský, který se stal českým králem, a částí šlechty uherské byl zvolen i králem uherským. No a potom vojvoda právě transylvánský nebo sedmihradský Jan Zápolský. K dohodě s nimi mezi nimi došlo 24. února 1538, čímž vlastně vznikla dvě Uherska, tedy dvě osoby, které si uzurpovali termín, tedy titul uherského krále. No a z toho východního Uherska, tím, jak se i stále zmenšovalo, protože mezi tím Osmani velkou část Uher si podmanili, tak potom až v roku 1570 došlo k další dohodě a tedy syn Jana Zápolského přestal užívat titul král uherský a začal užívat titul kníže transylvánský, tedy sedmihradský. Takže to bylo vyrovnání a vznik vlastně autonomního knížectví, které bylo pod osmanskou ochranou, protože vlastně v těch válkách využil tedy Jan Zápolský těch osmanských sil a přidal se tedy po bok ostatních těch rumunských států, které již byly v té době pod politickým vlivem Osmanské říše. Jak jsem říkal, důležitou roli zde hrála reformace. Máme tu výraznou komunitu Sasů, tedy těch Němců, kteří, jak se ukazuje, vlastně mluvili něčím jako lucemburštinou, jo, jakoby jazykově. No a oni jako první přijímají vlastně ty impulzy z toho německého prostředí a ve městě Brašov, tedy úplně vlastně v rohu toho klíně vlastně toho karpatského oblouku, začíná tedy první fáze reformace v Transylvánii, v Sedmihradsku, a to tedy saská reformace, a to vystoupením Jana Hontera, a který vydal tedy knihu o, kde vysvětluje tedy hlavní reformační ideje, a která se zkráceně nazývá Reformationsbüchlein. Prakticky současně tedy údajně byl vydán i rumunský katechismus protestantský, ovšem ten se nedochoval a o něm víme pouze nepřímo. Ale co už víme, že už zde působila tedy v Brašově rumunská tiskárna, tedy rumunsko-slovanská, můžeme říci tiskárna, pod vedením Filipa Piktora, neboli Filipa Moldavského, neboli Filipa Málera. A mimo to, že vydal i slovanské evangelium, tak vydal první, tedy bezpečně datovanou tištěnou rumunskou knihu, a to je dvojazečné evangelium slovansko-rumunské, kde tady můžete vidět pěkně ve dvou sloupečcích moderním způsobem vyvedené. A v téže době, jak začíná reformace, tak vlastně místo ta latina, která byla do té doby prakticky dominantní a téměř jediný psaný jazyk v Transylvánii, začíná velmi rychle ustupovat němčině a posléze i maďarštině. Objevuje se zde v Transylvánii významná postava, tedy tisku nejenom rumunského, ale i v neposlední řadě slovanského, původem tedy z Valašska, a to je diákon Koresi,
který v první fázi spolupracuje s Johanem Wempnerem v Prašově a společně vydávají několik tedy knih, které jsou jednak některé určeny pro pravoslavné obyvatelstvo a některé jsou určeny tedy pro obrácení Rumunů na tedy reformovanou víru. A zde objevujeme stejný argument vlastně v katechismu z doby kolem roku 1560, který už jsme viděli u Konstantina Filozofa. Tentokrát ale namířený proti té slovanštině, na jejímž začátku stál Konstantin Cyril. A je to opět vlastně ve shromáždění je lepší říci pět slov srozumitelně než, a tady v tom rumunském příkladu, než 10 000 slov v nesrozumitelném v cizím jazyce. Tady je to řečeno takhle na rovinu. No a i v tom katechismu je několikrát zmíněno právě to, řekni mi to rumunsky, abych tomu rozuměl. Jo, a víckrát je takto zdůrazněno vlastně, že je potřeba vlastně mluvit srozumitelně. Badatelé se občas vlastně zamýšlejí nad tím, že vlastně ten Johann Wenckner platil vlastně stejně tak knihtisk vlastně těch luteránských spisů, ale i těch pravoslavných. Protože sice tady máme vlastně nomokánon psaný rumunsky, ovšem nebylo tam shledáno nic jako luteránského, reformačního, a tedy to bylo přímo na objednávku vlastně toho místního rumunského duchovenstva, které potřebovalo určité věci dovysvětlit. No a jako důvod vlastně proč se také tiskly i slovanské věci a pravoslavné je prostě biznis. Jo? On jako odhadl vlastně tu díru na trhu, jo, která tam byla, a dokonce zejména co se týče těch slovanských tisků, tak vlastně byly tisky, tady máte vlastně ukázku z jeho slovanského čtveroevangelia, které byly určeny vyloženě třeba pro valašský trh nebo pro moldavský trh. Jo? A víme, že vlastně tyhle tisky se tam používaly. Tady například je vlastně zakomponován znak, jestli to vidíte, nevidíte, znak Valašska. Čili tohle je vítěz, který byl určen pro distribuci na valašském trhu. Jsou u některých knih jsou varianty, které jsou s moldavským znakem. Jo, takže fungovalo takhle vlastně. Můžete jako přijmout, nabízím vám tohle, ale vlastně jako nenutím, a hele, vlastně je výhodné tisknout i ve slovanštině, protože se to dobře prodává. Úplně jiný přístup měla další vlna reformace, která také nastupuje v Transylvánii a je silnější mezi tím maďarsky mluvícím obyvatelstvem, a to je kalvinismus. A k výraznému odlišení dvou směrů, tedy té sedmihradské reformace, dochází k roku 1564, kdy tedy, jak už jsem říkal, centrem tedy luteránské jsou ty německá území a především její hlavní sídlo Sibiu, Hermannstadt. No a centry kalvínskými je tedy Kluž a posléze tedy hlavní město Alba Iulia, neboli ten Belgrad a tak dále. Záhy je také založena rumunská kalvínská církev a oproti tomu předchozímu, vlastně nevnucujícímu, když to tak řeknu, přístupu, se s podporou tedy knížete Jana Zikmunda dochází k trochu striktnějšímu přístupu vlastně k tomu pravoslavnému obyvatelstvu, které je nutné tedy zachránit z toho středověkého tmářství. No a tady v té souvislosti se vyskytují zajímavé dopisy, psané tedy maďarsky, které vydal buď tedy sám kníže Jan Zikmund, tedy ještě ne kníže v roce 1567, a případně poté vlastně ten superintendent, který měl na starosti záležitosti v pravoslavné církvi. Takže tady já jsem to tak jako přeložil, parafrázoval. Doslechl jsem se, že mnozí kněží a mniši rumunští, podavše se dřívějším chybám a papežskému tmářství, proti mému rozkazu odmítají sloužit bohoslužby a chvály Bohu k všeobecné srozumitelnosti v rumunském jazyce, ale slouží v srbštině.
Jo, to jsem nevysvětlil, že Rumuni plně vší slovanštině říkali srbština. I to, čemu se dneska říká stará ukrajinština, i to, čemu se dneska říká střední bulharština, i prostě všechno možné, pro ně to prostě byla srbština. A to přejali po nich i ty ostatní národy. Proto, abychom donutili neposlušné kněží, aby kázali slovo Boží ve svém skutečném jazyce rumunském pro všeobecné vzdělání, dávám knězi Jiřímu právo, aby je k tomu donutil všemi prostředky. No a potom ten vlastně dohled na tu pravoslavnou církví se ještě více utužuje a v jiném dopise čteme. Srbští kněží, kteří působí mezi Rumuny, pokud se nenaučí bohoslužbu rumunsky, nebudou již moci působit jako kněží. Tedy je tu ten tlak vlastně proč. A jakoby v těch dopisech vlastně je vidět, že jako nechápou, proč ti Rumuni vlastně na té slovanštině, jak oni říkali, srbštině rád sněl, proč na tom tolik vlastně bazírují. Jo? Takže to takhle bylo pronásledováno. No a v té souvislosti bylo vydáno i několik děl, vlastně, která měla tedy to rumunské obyvatelstvo podpořit vlastně k tomu směřování k těm reformačním proudům. Je to jednak modlitebník Gašpára Helta, jedné z těch významných osobností sedmihradské reformace, a potom některé adaptace jako výklad evangelií a vlastně úplně první rumunsky psaná liturgie jako bohoslužebná kniha, která byla napsána kolem roku 1570. A v těchto dílech někdy bývá taky zdůrazněno, že je potřeba mluvit srozumitelným jazykem, aby všichni chápali nejenom ten kněz vlastně, o čem je řeč. Jo. Ovšem Jan Zikmund umírá velice mlád, tedy v 31 letech, a po něm je zvolen k vládě tedy Štěpán Bátory, který se posléze je zvolen i polským králem a nadále vlastně sídlí v Krakově a v podstatě tu Transylvánii spíše tak řídí jeho různí příbuzní z titulu vojvody. Bátoriové byli katolíci a tím pádem měli určité pochopení vlastně k té pravoslavné církvi a k tomu používání nesrozumitelného jazyka pro liturgii, a tak naopak řada práv, která tedy byla vlastně za vlády Jana Zikmunda odňata, tedy ta samospráva, jsou opět vráceny té rumunské pravoslavné církvi v Sedmihradsku. Po určitou dobu byla postavena tedy v předchozím době mimo zákon i římskokatolická církev, které se taky vrátí práva a jsou do Sedmihradska uvedení jezuité. No a právě za vlády Bátoriovců dojde k obrovskému boomu vlastně slovanského knihtisku, kde jako sám metropolita Gennadij, který už vlastně dokonce pod jurisdikcí Valašské církve, a tedy externí, tak vlastně říká teďka, když to tak parafrázuju, že vlastně ten vliv těch jiných církví měl obrovskou zhoubný vliv na bohoslužbu a na knihy, které nyní nejsou k dostání, takže to teďka musíme zase znova všechno dotisknout. Takže tiskne se velké množství slovanské literatury, především žaltář vlastně nejen v tom církevně slovanském světě, ale i v řeckém, i v latinském, je zároveň vlastně jedna ze základních učebnic vlastně používaných při výuce kulturního jazyka, takže to je základní kniha. No a je vytištěno několik slovanských liturgií, které tedy předtím tištěny být nemohly. No ale protože samozřejmě v Sedmihradsku už je dávno vyhlášena vlastně jakási náboženská svoboda, tak paralelně s tím vlastně fungují i jako směry, které se snaží pracovat s těmi komunitami rumunskojazyčními, aby se přidali k tomu reformačnímu proudu. Zajímavé je tady například vytištění rumunského překladu poučného evangelia, který zajistil brašovský starosta Lukáš Hiršner. On tam velice podrobně popisuje,
jak vlastně se snažil tu knihu původně tedy slovanskou nalézt a nakonec zjistil, že je vlastně ve Valašsku, v metropolitní knihovně, když to tak řeknu, no a nechal si ji přivést a pak to jenom tak upravil, aby to neznělo tak pravoslavně, ale vlastně má velkou radost, že se mu to podařilo, že se mu to podařilo vydat. No a také je tu směr kalvínský, který vydal tedy katechismus, už vlastně nikoli v cyrilici, která se vlastně běžně používala pro rumunštinu, ale již v latince, tedy psané podle maďarského vzoru. No a vedle toho vlastně nejvýznamnějším tiskem je vydání tedy biblických knih, prvních dvou knih Mojžíšových, a to v překladu z maďarštiny. Toto období tedy těch bátorjovců brzy skončí a další tedy knížata sedmihradská už nemají takové pochopení pro používání církevní slovanštiny Rumuny. No a zatímco vlastně někteří panovníci na začátku 17. století ještě nejsou tak důslední vlastně k tomu zachraňování vlastně od toho středověkého tmářství, tak mnohem důsledněji si počíná Jiří Rákóczi, tedy sedmihradský kníže v letech 1630 a 48, který podobně jako Jan Zikmund opět ustanovuje kalvínskou správu pravoslavné církve, no a vlastně opět ztrácí ta pravoslavná církev v Transylvánii svoji autonomii a jakmile má být zvolen nějaký metropolita, tak musí odpřísáhnout určité podmínky, které vlastně už jsou za hranicí jako i toho, co je vlastní pravoslavné církvi. Což je například zákaz klanění ikonám a křížům a spousta dalších věcí, ale je to i výuka latině, rumunštině, zákaz kázání v cizím jazyce, čímž je myslena slovanština. Bohoslužby musí být jenom ve srozumitelném jazyce. Zpěv a knihtisk taky jenom ve srozumitelném jazyce, a to z knih z jihozápadní Transylvánie, to je ta část, kde se ten kalvinismus vlastně nejvíce ujal. No a potom vlastně velký projekt bylo nový překlad biblických textů, protože jak vlastně ten jako nucený správce, abych tak řekl, dělej Katona Ištván, poznamenává, že dosavadní rumunské texty jsou přeloženy ze srbštiny, čili špatně, protože ty texty prostě jsou nekvalitní, takže musíme pořídit nějaký pořádný překlad z původního jazyka, a to z řečtiny. A opět přidává, že prostě ne, abyste používali prostě slovanštinu, nebo oni říkali srbštinu, prostě lidi tomu musí rozumět. Jo, jen tak na okraj ten nový překlad vyšel, nový zákon 1648, tam je opět velice zajímavá předmluva, která zase mluví o tom, že sice ten, kdo to překládal, to sice nějak přeložil, ale taky špatně, takže to zase někdo musel úplně celé předělávat. A vlastně je tam takový sled omluv. Přeložil jsem to, jak jsem uměl, a radši jsem si vzal i slovanský text, protože aby to bylo co nejlepší, ale samozřejmě základně je to podle řeckého textu a tak dále. No. Takže to je takzvaný belgradský, tedy z Alba Julie, nový zákon. No a vrchol všeho, žaltář z roku 1651, obsahuje prostě nejvíc argumentů a hodně drsných pro to, proč nepoužívat slovanštinu. Jo. Takže je to mnoho stran, ale mimo jiné ty hlavní teze. Apoštolové dostali dar mluvit i všemi jazyky, mluvení zpěv cizím jazykem je jako hudba či zpěv ptáků, bohoslužba v cizím jazyce vůbec nedává smysl a je naopak škodlivá, protože nemůžete říct amen po modlitbě, které vůbec nerozumíte. Pokud při svátostech má ten věřící odpovídat, tak musí tomu rozumět. A hlavně, pokud se říká při bohoslužbě, toto čiňte na mou památku, tak když nikdo neví, která bije, tak vlastně to žádná památka není, protože nikdo neví, o čem je řeč. No a potom jsou tam nádherné, teda v uvozovkách, dehonestativa, která jsou vlastně
Což jsou, je zajímavé, že to jsou slavizmy, jo? Jo, jakože, že nebuďte jako líní bratři, panicové a tak dále, což je vlastně osten vůči vlastně katolické církvi, což není úplně jako relevantní jako v tom pravoslavném kontextu. No a potom tedy je dále více těch nařízení, prostě solo lingua pure valachica a roku 1675, tedy v Transylvánii církevní slovanština tedy končí, jo, s tím, že vlastně už v té době po celé 17. století Transylvánii v tom 16. je vlastně hlavní díl na překladatelství a odtamtud se šíří ty rumunské texty do těch okolních států a tam jakoby vzniká spousta těch nových i liturgických textů. Takže Transylvánie tímto způsobem vlastně zhora jako postupně je ta slovanština takovýmto způsobem odstraněna jaksi z liturgie s těmito vlnami, které jsme viděli. Co se dělo v Moldávii? Moldávie tady zachycená v momentu svého definitivního rozdělení, to jest 1775 Habsburská monarchie a anektuje Bukovinu, tedy severní Moldávii, původní tedy jádro moldávského státu, a 1812 v Rusku zůstane východní část Moldávie, dále známá pod jménem Basarábie, jak jsem říkal, původně označující Valašsko. Moldávie také nebyla úplně vůbec etnicky nějak jednotná, tedy sever má hodně opět těch slovanských, až takových vyloženě ukrajinských toponym, jih má hodně takových turkických toponym, je tam tradiční maďarská němčina, takzvaný čángové. A potom tam byla tradiční německá němčina, známe například i klášter Němc, jo, jako tam, kde žili Němci. I v řadě takových těch hlavních sídlech, hlavně severní Moldávie, byla tradičně saská menšina. V 15. století jsou tam komunity arménské, je tam silná komunita husitská, funguje to jako takové regionální vlastně refugium husitství a tak dále. Jo, takže tam funguje paralelně římskokatolická církev i pravoslavná. Ovšem vlastně ta elita je rumunskojazyčná, kdežto vlastně na severu a na těch okrajích jsou velmi je vlastně se udrželo to východoslovanské obyvatelstvo. Slovanská kultura je neobyčejně, relativně bohatá, vlastně nejbohatší z těch tří oblastí. Já o tom nebudu mluvit dlouho, ale tady jsem udělal takovou koláž takových nejdůležitějších věcí. Takže velice stručně, začátek moldavsko-slovanské kultury je spjat s texty nového patrona, tedy Jana Nového Sučavského nebo Bilhorodského, tedy původně řeckého obchodníka, který byl umučen v městě, které je dnes na Ukrajině, Bilhorod Dnistrovský. No a poté záhy začíná kariéra Gavrila Urika, což je jeden vlastně z nejvýznamnějších, bychom mohli říci, přepisovačů nebo knižníků vlastně pozdního středověku, díky němuž se zachovala spousta vlastně středověkých děl, mimo jiné jako bulharská verze života Konstantinova, která tvrdí to, že samozřejmě dobře došel Konstantin na Moravu, ale nejdřív udělal písmo pro Bulhary a potom jako si dělal další věci. Jo, takže díky Gavrilu Urikovi máme tuto verzi. Poté druhý nejdéle vládnoucí panovník Štěpán Veliký, tedy za jehož vlády se z Moldávie stalo definitivně obrovské skriptorium slovanských textů, které se potom šířily do ostatních zemí a stávaly se vzorem. No a celá relativně bohatá historiografická tradice, která je spjatá slovanská s moldavským prostředím, z nichž vlastně prvním dílem je Letopis nebo letopisec, odkud počala, jest moldavská země, které hovoří opět primárně o vládě Štěpána Velikého a potom o
16. století a vlastně poslední velká postava Anastasie Krymka nebo Anastasie Krymkovič, který žil tedy na začátku 17. století a opět vlastně jeden z nejvýznamnějších vlastně tvůrců, nebo jeho škola je jedna z nejvýznamnějších tvůrců slovanských rukopisů, které jsou dnes vlastně v těch nejprestižnějších knihovnách, protože jsou to nádherné kusy, jednalo se i o kaligrafickou školu. Moldávie byla vytvořila i řadu rumunských textů ještě v té době, než se to nějak jako začalo řešit, ten vztah k té slovanštině. Zřejmě má něco společného i s nejstarším, nejspíše nejstarší knihou rumunskou, která není zcela přesně datována, což je Hurmuzákyho žaltář, který může být už z počátku 16. století, a následovala řada dalších žaltářů, které nejspíše byly používány pro didaktické účely. Občas se tam dost, jako hodně má zřejmě počátek ty překlady z Transylvánie, ale zdá se, že ten účel právě proto, že žaltář bylo vlastně i ta učebnice jazyka, tak měli tento účel. No a potom naprosto geniální dílo, původně tedy italské, Květ ctností, který se z přelomu 16. 17. století dochoval dvojazyčné slovansko-rumunské verzi, s tím, že obě verze jsou dílem Rumuna, a je to prostě příklad, jak až daleko může tedy rumunština ovlivnit církevní slovanštinu. Je to prostě učebnice jazykového kontaktu. A mimo to je to velice čtivý text. No, co se tedy dělo v Moldávii ve vztahu tedy s otázkou slovanština dále ano, slovanština dále ne. Zde důležitou postavou, která pocházela tedy z moldavské dynastie Mohylovců nebo Movilovců, chceme-li, byl Petr Mohyla, kterému se díky jeho nespornému diplomatickému a jako společenskému vlivu podařilo stát nejprve archimandritou Kievopečerské lávry a později metropolitou kievským. No a on samozřejmě pamatoval i na vlastně zemi svých příbuzných, svých předků, a začal vlastně podporovat i ty rumunsky mluvící státy. Poslal tedy do Moldávie učitele, tiskařské stroje a začala tam fungovat tedy s těmi kyjevskými učiteli slovanská škola, a vzhledem k tomu, že tam byla, že tam tedy v Jasech, tedy tehdejším hlavním městem Moldávie, byl konán důležitý pravoslavný synod, tak byla nejspíš, není to dochováno, vydána i první tedy slovanská kniha vydaná v Moldávii, a to slovanský pravoslavný katechismus právě Petra Mohyly. Pak se něco stalo, což není úplně jasné, a ti slovanští učitelé byli poměrně brzy vyhnáni. Jako zprávu o tom čteme až z pozdější doby, a je tam napsáno něco v tom smyslu, že jako to uspořádání té slovanské školy bylo na nic. Jo, je to takhle jako řečeno, něco se tam prostě stalo. Každopádně místo těch slovanských učitelů se tam octli učitelé řečtí. No a Dimitrije Cantemir, což je taková jakoby nejznámější moldavská postava, pak vlastně přítel Petra Velikého a tak dále, který o slovanštině nemohl říci pozitivního slova, tak právě za tohle, jako začátek toho kvalitního, konečně kvalitního vzdělání právě tehdejšího vojvodu Vasila Lupu strašně chválí a právě si oddechuje, že konečně ten barbarismus slovanský v té Moldávii skončil. Obecně tedy to vypadá, že jakoby ta Moldávie se v téhle době dostává na tu cestu spíš té postupné rumunizace. V předmluvě ke kronice tehdejšího kronikáře, tedy prvního kronikáře píšícího rumunsky o rumunských záležitostech, Grigore Urekeho, se nachází vlastně odsouzení té moldavsko-slovanské historiografické tradice, že vlastně ti
pisatelé byli naprosto nevzdělaní, že tomu vůbec nerozuměli, že to mají tam úplně všechno pomíchané a že je třeba číst ty zahraniční autory. No a zároveň tehdejší metropolita Varlám Mocok, který byl ve funkci ve stejnou dobu jako vojvoda Vasil Lupu, vydává vlastně zásadní knihu v rumunštině, což je vlastně překlad poučné evangelia původně z církevní slovanštiny a ta se stane vlastně takovým kánonem v tom moldavském prostoru a dále žádná slovanská kniha, plně slovanská kniha už v Moldávii až jakoby do přelomu vlastně do 18. století vydána není. Je vydávána pouze pravoslavná katechetická literatura, která mimo jiné polemizuje s kalvinismem, jo, což tak jako on i Varlám, to se bohužel ne všechno dochovalo, reaguje vlastně na to, co se vydává v Transylvánii ve stejné době, kdy jsme si říkali, že tam vlastně sílí ten tlak vlastně na tu rumunštinu a žádná slovanština, tak a vydávají se ty věci vlastně pro reformační, tak tady člověk cítí, když nejsou tam úplně jakoby nějaké jako jednoznačné doklady, že vlastně je cítěna potřeba nějak vyrovnat jakoby existenci téhle reformační rumunsky psané literatury a dát vlastně těm věřícím tu rumunsky psanou, tu ortodoxní literaturu. Každopádně slovanská liturgie je dále zachovávána, ale vlastně nic takového se netiskne a jinak administrativa je postupně, ne příliš rychle, ale postupně převáděna také na rumunštinu. Slovanština se tam ještě dále používá pro ty nejslavnostnější listiny. A takový argument, který jsem našel vlastně právě u Varláma Mocoka, což je zase úplně jako vlastně jiný argument, než jsme viděli v té Transylvánii, což je zase nějaký můj překlad, zjednodušený, protože ten styl je samozřejmě hrozně květnatý. Musíme psát ve svém jazyce, aby rumunské sémě, seminca, pochopilo zázraky boží. Zatím mělo k dispozici jen knihy v cizích jazycích. A pořád máme méně a méně učitelů, kteří jsou schopni tyhle ty jazyky naučit. Takže je to takové pragmatické a je tam cítit vlastně i ta potřeba vlastně náš obsah poskytnout také ten ortodoxní poskytnout v rumunštině. Nejvýznamnější ovšem postavou těchto záležitostí je metropolita Dosoftej, který pocházel ze Sučavy a už od mladých let, tedy z původně hlavního města Moldávie, a již od mladých let překládal ze slovanštiny do rumunštiny. V jeho době také bylo sepsáno poslední slovanské evangelium, které bylo vlastně sepsáno na popud panovníka moldavského, jo, 1665. A pak už jsem žádné nenašel a 1671 je tedy Dosoftej jmenován metropolitou a zahojuje už vlastně na tvrdou rumunizaci vlastně i liturgie. A jeho argument je tedy ten, že liturgie je přeložená pro ty, kdo nerozumí srbsky ani řecky. Tedy je to taky tak trochu znouzecnost. Liturgie je potrava pro duši a je potřeba jí rozumět. No a vlastně v tom prvním vydání liturgie on používá další teologické argumenty, a to je například Římanům 3:29, to je takové to, je-li Bůh pouze židů, anebo i pohanů. Samozřejmě i pohanů. Jo, a potom velice zajímavá věc jsou vlastně odpověď antiochijského patriarchy Teodora Balsamona na otázku alexandrijského patriarchy Marka, jestli se může syrština a arménština používat v liturgii. Je to prostě nějaké velice důležité kanonické texty z 12. století. No a vlastně z těchto kanonických textů vyplývá ano, lze, a tam je důležité, vlastně pravoslavní křesťané, pokud jsou skutečně pravoslavní, nemusí používat řečtinu, ale mohou používat i svoje jazyky. Čili to je vlastně ten argument, o které se opírá Dosoftej a vlastně s nimiž tedy vydává nejdřív.
První vydání liturgie, potom druhé a potom vlastně některé další liturgické texty jako Eucholagion, Oktoich a velké projekty, což je Menologion, velké vydání několik tří svazkové životů svatých a dokonce Parimení, tedy čtení biblická. Ovšem pro Dosofte je zajímavá, u něj je zajímavá ještě jedna věc, že on sice převádí vlastně tyhle ty věci do rumunštiny, ale ta rumunština je hodně slavizovaná. V podstatě hodně slov, jakoby, která hodně těch slovanských výpůjček, které se nachází potom v různých slovnících, jsou pouze u něj. Jo? Jakoby to jsou nejen církevně slovanská slova, ale jsou to slova vlastně z toho východoslovanského prostředí, mohou být i Polska a tak dále. Ten jazyk je velmi slavizován a on ještě jako si hraje, on je polyglot a hodně to ukazuje v těch dílech. Takže tam může se kombinovat, tady vlastně i vidíte latinu psanou cyrilicí, řečtinu psanou cyrilicí. Jo, takže mohli bychom říci, že ta jeho díla asi nejsou úplně pro každého. Jo, a i vlastně velký počet těch výpůjček je taky velice charakteristický. Kromě tedy těchto ryze rumunských věcí vydal i zajímavé věci pojazyčně, nebo on jak přelívá z jednoho jazyka do druhého, tak občas je něco psáno slovansky, občas rumunsky, občas latinsky. Jo, a z toho vyplývá, že on i vymyslel si jakoby svoji i tu slovanštinu. Jo? Prostě ten put jako toho lingvisty, abych tak řekl, že on vlastně reformoval ten zápis církevní slovanštiny jako něco mezi kyjevskou tradicí, místní tradicí, tedy tou původně z východního Bulharska a tou jako místní výslovností moldavskou a vytvořil něco vlastně v podstatě nového. A tady ještě mohu předeslat, že ty jeho texty jsou psané tedy v moldavském prostředí ještě vlastně v té moldavské rumunštině nebo z tvary, které odpovídají té dané oblasti. No ale pak se opět něco stalo, konkrétně vlastně on se kritický okamžik, tedy tažení Jana Sobieského, se přidal na polskou stranu a po neúspěchu musel emigrovat do Polska. No a to je vlastně konec jeho projektu. Jo, jakože jeho díla nejsou dále vydávána, v emigraci se vlastně už pak věnuje jenom překladu do církevní slovanštiny, z řečtiny a ta svoje díla se marně snaží vlastně prodat. Víme, že obeslal ještě mladého Petra Velikého, obeslal i kyjevského metropolitu, nikdo mu to nevydal vlastně ty překlady asi do toho jeho originální církevní slovanštiny. No a potom, jak jsem říkal, ta jeho díla dále nejsou tištěná, no a později pak objevujeme zase slovanské liturgické texty. Valašsko. Valašsko je tedy, odpovídá jižnímu Rumunsku, tedy od Karpat na jih. Většinu teda toho slovanského období bylo hlavním městem Tyrgovište, což je název, který jsou podobné obce, které jsou v Bulharsku, který mají úplně stejný název. Když se podíváte na mapu Rumunska, tak těch slovanských názvů takového bulharizoidního tvaru je tam poměrně velká řada. Různé Bukovy, Prachovy, Dymbovica je vlastně řeka protékající Bukureští i vlastně okres neboli župa. A ve Valašsku úplně není jasné, jaká byla ta etnická situace. Ví se, že tam minimálně od 15. století existovala jakási emigrace z jihu, tedy těch obyvatelů, kteří oni nazývali, prostě všechno to pro ně byly Srbové, ovšem dnes tomu říkáme Bulhaři, tedy zachovalo se od toho tedy zbytek obyvatelstva hovořící různými bulharskými nářečími a víme, že na severu minimálně vlastně město Kimpulung mělo i saské obyvatelstvo. Ale nemáme tak podrobné informace o té etnické situaci jako v jiných případech. Co se týče valašsko-slovanské kultury, tak mám tu tedy obligátního Drákulu.
Tohoto mám i ne kvůli Drákulovi samotnému, ale jako zástupce jednoho z takových nejviditelnějších, abych tak řekl, žánrů valašsko-slovanské kultury, a to jsou dopisy. Jo, protože těch je hodně. To jsou dopisy zejména vlastně s Brašovem. Těch se zachovalo hodně a jsou psané takovým živým, i když těžko identifikovatelným jazykem. A potom jako symbolickou postavou, která stojí na začátku valašsko-slovanské kultury, je Nikodym Tismanský, což byl nejspíše srbský nebo srbsko-řecký mnich, který založil vlastně nejstarší kláštery na západě Valašska, a to vlastně v době uherské okupace takzvaného Vidinského carství Ivana Sracimíra. No a potom nejvýznamnější postava, bo jedna z nejvýznamnějších postav i celé rumunsko-slovanské kultury, a to je vojvoda Nyaghoje Basarab, autor tedy knížecího zrcadla Poučení Nyaghoje Basaraba svému synovi Teodosiovi, což je kniha, která byla napsána slovansky, dochovala se její třetina slovansky, celou známe tedy v rumunštině celé znění, a jedná se tedy nejspíš o nejrozsáhlejší, nebo ne nejspíš, jedná se o nejrozsáhlejší v podstatě text rumunsko-slovanské literatury, kde je řada takových památných výroků. Já jako často rád cituji, že ten, kdo pije přes míru, nemůže být nazýván následovníkem božím, ale dobytkem. Jo, a řada takových jako velice trefných označení, které jako někdy jsou hodně, hodně i taková moderní. S Nyaghojem Basarabem je spojeno i vytištění prvního evangelia ve církevní slovanštině vůbec. Valašsko bylo totiž jednou z raných center slovanského knihtisku, a to již od doby Drákulova syna Michni Zlého. A s Nyaghojem Basarabem jsou taky spjaty tady nejdelší nápisy, jsou možná i nejdelší, jedny z nejdelších nápisů, tedy slovanských, které lze dnes najít na území Rumunska, které jsou tedy v klášteře Curtea de Argeș. No a předpokládáme, že existovala i nějaká historiografická tradice, podobně jako v Moldávii, a v podstatě se nic nezachovalo, i když jsou různá nepřímá svědectví. A tak nejdelším historiografickým textem, který se postupně rozpadá, je nástěnná kronika v bývalém klášteře Bukovec, nyní tedy v aglomeraci Krajové, což je původně Krajové, původně Králevo. No, co se týče rumunské produkce předtím, než se začalo tedy přemýšlet, co se slovanštinou, tak Valašsko stálo tak jako více stranou jakoby těch rumunizačních snah, těch ranějších, ovšem bylo velkým průkopníkem zejména toho administrativního použití rumunštiny, včetně tedy prvního datovatelného dopisu v rumunštině špionážního obsahu, což je Nyakšův dopis, který informuje Hanse Benknera staršího, tedy německy mluvícího, jo, o pohybu osmanských vojsk z roku 1520, opět z doby vlády Nyaghoje Basaraba. Poté taková akcelerace v době Michala Chrabrého, který na krátký čas jednotil vlastně všechny ty tři oblasti, a který tedy musel hlavně kvůli Sedmihradsku začít vydávat listiny tedy v rumunštině. No a když už tedy to měl takovou praxi, tak začal vydávat listiny i ve Valašsku, tedy v rumunštině. No a potom jsou ještě různé další drobnější texty, jako je třeba z 60. let 16. století opis tedy sedmihradského vydání rumunského čtveroevangelia, který je zajímavý hlavně kvůli předmluvě, kde ale slovansky ten spisovatel, opět velmi těžko identifikovatelným jazykem, popisuje vlastně svoje cesty, a je tam vlastně i takzvaný příběh o mluvící mouše, který je mezi slovanskými filology celkem oblíben. Vlastně, když to tak shrnu, tak vlastně on
jakoby vymalovával nějakou iniciálu a nějaká moucha mu to pokazila, tak on ji chtěl plácnout. A ta moucha mu vyčinila, ty chceš mě zavraždit jako živého tvora? Jo, tak on se nad sebou zastyděl a ten příběh tam napsal. Takže jako takhle. No a potom vlastně první rumunský historiograf, ještě nepíšící o rumunských záležitostech, což je Michail Moksa, 1620 napsal na základě tedy slovanských předloh, tedy takové světové dějiny, které jsou dnes v ruské státní knihovně. No, jaká byla situace se slovanštinou ve Valašsku, tedy na začátku 17. století, tedy v době, kdy vlastně začínal sílit tedy v Sedmihradsku ten tlak, jakoby už s tou slovanštinou skončete, tak řecký mnich, který působil v klášteře u hlavního města Tyrgoviště, poznamenává, že kněží už ani nevědí, jak křtít dítě, ani jak vést bohoslužby. Pokud nebude škola, která by je učila, pak nebude kněz, který by křtil, ani nebudou žádní úředníci, který by vůbec mohli cokoliv dělat a všichni budou negramotní. Taky jako podobně se vyjadřuje později Petr Bogdan Bakšev neboli Petrus Deodatus, katolický biskup v Sofii, který říká, mněši a kněží Rumunů čtou a konají bohoslužby ve slovanském jazyce písmem svatého Cyrila, co čtou, tomu nerozumí a je vůbec velmi málo lidí, kteří vůbec chápou, co čtou. Poznamená vás, rumunský jazyk se skládá z několika jazyků, hlavní z italštiny a slovanštiny, tedy to, co on vlastně uměl. No, a jak na to zareaguje ten valašský establishment? V podstatě trochu jinak než v té Moldávii. Tam se rozhodli, že naopak, ne, že se bude na tu slovanštinu postupně rezignovat, ale že teda budou investovat do toho, aby se ta kvalita té slovanštiny a slovanského vzdělávání zlepšila. Opět zde vystupuje postava Petra Mohily, tedy toho sponzora, když to tak řeknu, těch rumunských zemí, který z Kyjeva tedy posílá opět knihy, posílá tiskařské stroje i učitele, všem tady to nalezne mnohem úrodnější půdu než v Moldávii a tady vlastně se udělá to, že místo, aby se začalo všechno převádět na rumunštinu, tak naopak se změní, zmodernizuje ta církevní slovanština, tu kyjevskou. K níž už jsou v té době učebnice, k níž už jsou slovníky, takže vlastně začnou se používat ty slovníky a učebnice, které už se používají tedy na území dnešní Ukrajiny, ty se přeloží do rumunštiny a vydávají se ve velkém slovanské knihy, kompletně slovanské knihy, slovanské liturgie a slovanské texty, ale už v těch nových, moderních kyjevských vydání. Tedy dali se tou cestou zkvalitnění slovanského vzdělávání. Vlastně v těch předmluvách, v těchto těch knihách je vidět, že jakou důležitost oni kladou na zachování vlastně toho slovanského jazyka, s tím, že je tam cítit to chápání, že slovanský jazyk je něco, co spojuje vlastně ty národy východní Evropy. Vlastně Bulhaři, Srbové, Valaši a Moldavené sdílí společnou víru a slavný slovanský jazyk, to spojení slavný slovanský jazyk se tam objevuje víckrát. Hlavními protagonisty tohoto hnutí jsou ty nejvýše postavené osoby, což je vlastně trojka vojvoda Matěj Basara, jeho žena Helena a její bratr Udržten Sturel, který je vlastně jedním z nejvýznamnějších rumunsko-slovanských spisovatelů, kteří už ale píšou podle kyjevské módy a napodobují vlastně ty spisovatele z území dnešní Ukrajiny. To znamená, píší básně, které se už píší v té době na dnešní Ukrajině a mimo jiné ve svém překladu do slovanštiny z latiny, opět jednoho z takových středověkých a raninověkých bestsellerů, sám říká, miluji i slovanštinu, i latinu, jo, a proto prostě chci jako zprostředkovat tohle vzdělání. Víme, že se aktivně zúčastňoval vlastně i toho školství slovanského ve Valašsku.
Ta změna vlastně toho liturgického jazyka, tedy z té staré církevní slovanštiny, tedy kdysi přinesené z Bulharska na tu novou kyjevskou, se odráží i v terminologii. Ta stará tomu se říká srbština a ta nová tomu se říká slovanština. Jo, takže někdy v téhle době můžeme objevit právě v jednom textu odlišení těchto dvou věcí. Jako něco je srbsky a něco je slovansky. Jo, když je to od východních Slovanů, tak je to slovanština. Když je to to, co jsme tu měli předtím, tak je to srbština. A administrativní jazyk tomu se dál říká srbština, ale už je to v podstatě takový pidgin. Je to úplně nový jazyk, který jako od nepodobný vlastně jako ničemu s originální mluvnicí a tak dále. V téhle době vojvoda sám primárně vydává tady slovanské listiny, všichni ostatní už přešli na rumunštinu. Samozřejmě oni si uvědomují, že nemohou pouze všechno slovansky a tak dále, takže jsou ty dvojazyčné věci. Určité knihy jsou vydávány také v rumunštině a vlastně začínají se produkovat i ty slovníky, které původně tedy vycházely na Ukrajině a místo tedy té ruténské nebo chcete-li staroukrajinské, jejich ekvivalentů se dávají rumunské ekvivalenty a podobně jsou přepracována i takzvaného smotrického mluvnice právě pro ty rumunské mluvčí. No, v dalším vývoji se zjišťuje, že celé tohle z toho hnutí vlastně se s příliš velkým úspěchem nesešlo. Tedy obrovské vydávání sice jako v modernější církevní slovanštině, sice asi bylo dobré, ale to neznamená, že by všichni uměli jakoby tu církevní slovanštinu lépe. A stále metropolita Štěpán, který tedy působí na konci vlády Matěj Basaraba a i později, tak zjišťuje, že je potřeba se k věci postavit ještě trochu jinak a má vlastně a začíná vydávat slovanské texty liturgické s tím, že veškerý komentář v nich, i titulní list, předmluva a tak dále, je rumunsky. To znamená, že ten slovanský text už je pouze ten liturgický text, ale všechny vysvětlivky, úplně všechno jinak je rumunsky. Jo? A dále vydává speciální knihy, které přesně uvádějí, co má ten kněz dělat v rumunštině. Jo? A tam je taková pěkná věta, vlastně v knize o svátostech, kdy když to parafrázuju, tak vlastně říká, nyní milý klére, už prostě nemáš se na co vymlouvat. Nebuďte líní a teď už to musíte dělat pořádně, když už se vám to všechno vysvětlilo. No a pozvolna vlastně v téhle té době se šíří vlastně taková tendence, že teda liturgie slovanská samozřejmě, jo, pořád je tam prostě ten kalvinismus za horama, který prostě prosazuje všechno rumunsky, ale vlastně úplně všechno ostatní už prostě ať je rumunsky, jo, což vrcholem toho je kompletní překlad Bible do rumunštiny v 80. letech. Takže už i biblické texty jsou kompletně v rumunštině, ale liturgický text stále slovansky. V té chvíli se objevuje vlastně jedna z nejvýznamnějších postav, tedy té staré rumunské kultury, což je původně tedy gruzínský mnich, který byl nejspíš, se dostal do osmanského otroctví, potom byl vykoupen konstantinopolským patriarchou a někdy v době vydání vlastně bukurešské Bible kolem roku 1688 se objevuje ve Valašsku a začíná jeho strmá kariéra v těch církevních a tiskařských kruzích. No a on tedy se velmi záhy dostane teda do bukurešské tiskárny, což už mezi tím jakoby sice formálně tím hlavním městem je Tyrgoviště, ale vlastně ta Bukurešť jako je čím dál tím důležitá a postupně se tam vlastně přesouvají veškerá i politická i náboženská centra, tak dostane se tedy získané vliv na tiskařskou činnost a to využívá nejen pro tisk tedy těch slovanských textů s těmi rumunskými komentáři, ale tiskne vlastně pro celý ten pravoslavný svět, to znamená i arabsky, gruzínsky, řecky
Jo, a dokonce posílá jednoho ze svých žáků, Michala Ištvánoviče, podle jména Transilvánce, posílá do Tbilisi, aby tam vlastně taky zahájil tiskařskou činnost. No a záležitost, tedy jeho počin, který není jako obecně příliš zdůrazňován, ale je velmi významný podle mě pro pochopení vlastně těch příčin vlastně konce jako slovanštiny v těchto oblastech, je jeho vydání slovanské mluvnice v klášteře Snagov, tady na obrázku, v roce 1697. Tam je velice pěkný úvod, psaný velice pěknou církevní slovanštinou, už samozřejmě toho kyjevského typu, která už byla naprosto etablovaná v Valašsku. No a tam mluví tímto způsobem. Vzhledem k tomu, že náš rod neumí správně číst a je zbaven porozumění slovanštiny, je čas, aby začal používat mluvnici. Mnohoslavný, opět, jako za vlády Matěje Basaraba, slovanský jazyk je krásný a tam, kde je lidem vlastní, u nás ale není nám vlastní, ale stojí za to, aby byl v krásu pro naše pravoslavné použití povznesen i u nás. Teď, jako co já čas cituju, jak je tělo bez duše mrtvé, jako slunce nesvítí bez světla, jako jídlo není chutné bez soli, tak čtení nebo psaní bez pomoci mluvnice je. A my tu mluvnici, my, jakoby Rumuni, když on je Gruzínec, potřebujeme víc než kdokoliv jiný. V božích kostelech jsme zvyklí číst slovansky, ale protože je to pro nás cizí jazyk, může se nám stát, že pochybíme. Čili on se snaží vlastně rozšířit, jakoby posílit to vzdělání. Vlastně v té slovanštině víme, že fungují dál vlastně nějaké ty slovanské školy a on tedy sází na tohle. Ovšem evidentně konstatuje, že tato snaha je marná a z pozice už biskupa rybnického, to je název, který původně v listinách je psáno jako rybník, tak se rozhoduje, že tedy ta situace s tou slovanštinou prostě je neudržitelná. Že tomu nikdo nerozumí a nikdo není schopen se to naučit. Takže tam suše konstatuje, všechno, co se dosud přeložilo do rumunštiny, bylo velmi užitečné i pro lidi, i pro kněží. Takže se rozhodujeme tímto, že převedeme i liturgii do rumunštiny. Argumenty jsou v podstatě tytéž jako u Dosofteje, to znamená, je tam, nebo které jsme už viděli, Konstantina Filozofa, to je opět lepší pět slov srozumitelně, než prostě tisíce slov nesrozumitelně, namířené právě proti slovanštině, a je tam vlastně ty odpovědi antiochijského patriarchy o tom, zda se může používat v liturgii jiný jazyk než řečtina. Ano. Takže nic nestojí, není žádné, z pohledu pravoslaví, není žádného důvodu, proč nepoužívat srozumitelný jazyk. Takže vlastně tím, jako Antim Iberský, tu slovanskou dobu odpískává a pak začíná systematicky už z pozice metropolity Valašského. Začíná tedy od začátku, od roku 1712, systematicky tisnout kompletní sadu liturgických textů v rumunštině. A ta jeho snaha pokračuje i po začátku fanariotského režimu. Tam jako roku 1716 vlastně to předcházelo vlastně jeho brutálnímu zavraždění a zavraždění celé vlastně rodiny vojvodské, takže jsou všichni svatí v rumunské církvi. No ale vlastně ten projekt je dotažen do konce. No a potom, jak vlastně ti osmanští vládci jako šibovali s těmi správci už vlastně těch rumunských území, tak když jakoby toho valašského, původně valašského vojvodu posunuli do Moldávie, tak on zjistil, že tam furt jedou v té slovanštině. Jsme řekli, jak je to možné? My už tam máme všechno rumunsky. A tak poručí, takže přivezte všechny knihy z Valašska a všechno se přetiskne. Všechno se přetiskne tady, tak, jak se to dělá ve Valašsku. Ale až vlastně mnohem později, 1747, je vytištěna už liturgie v Moldávii, což je věc, která znamená ještě jednu, a to je to, že vlastně ta valašská rumunština se rozšiřuje tím pádem v Moldávii a vlastně ten jako samostatný, ten moldavský vývoj, jo, i těch liturgických textů, i jako psaného jazyka, tím odchází vlastně do
pozvolna do historie. Samozřejmě vlastně tohle jakoby tím, že vydáte jako N textu, to neznamená, že všichni to začnou používat. Samozřejmě je tam nějaká ještě jako přechodná doba a tak dále, ale to už je tak trochu jiný příběh, abych tak řekl. A vlastně tady ještě citát z téhle z té doby, Anton Marie del Chiara, který ten pobýval ve Valašsku, který vlastně vysvětluje konec slovanštiny ve Valašsku tím, že prostě to nešlo, že to nešlo dál. Jo, že prostě ti kněží se nebyli schopní naučit ani řecky, protože už ta elita byla řecká, nebo řekofilní, helenofilní, ani slovansky, no a tak se nedalo nic dělat a muselo se jim to dát v jejich jazyce. Takže tohle je ode mě konec.